Jeneto! Ahoj, já teda s nemám vůbec nálad. Hele, to je mi úplně jasný. Já musím jít za otcem. Kvůli tomu s tebou chci mluvit. To je milé, ale já nepotřebujem žádné reči o reinkarnaci. Počkej, domluvil jsem mu nejlepšího doktora. Převezli ho do vojenské nemocnice ve Střešovicích. Na civilní oddělení. Ty jsi hýbal s mým skoro mrtvým otcem? To se jako dá. No, jsem primátor tohohle města a zdravotnictví pořád je naše priorita. Ďakujem, ale pozri sa, otec zomrie a ja som sa s tým už zmierila. Idem na chvíľu za ním a chcem prísť a sústrediť sa na túto súťaž. Pojedu tam s tebou, doktor ti vysvietlí, že ešte malá šance je. Slovy dievčata nevieš normálne, ako som videla v tom rozhovore, tak to na mňa skúšaš pri truchlení? Ježišmaria, proste ťa tam jenom odvezú. Nevíš, kde to je, nejde mi o sex, jde mi o tatínka. OK. Tak to snadně, to už chápem, že si po mně nic nechcel. Ucítíš pražský vítr ve vlasech? Ty se bojíš? To jde maximálně 30, ne? Z kopce 40, nastup.